ústřední výbor týden nedělal nic. Místo, co by svolali, svolali zasedání ústředního výboru, to bylo svolané až 24. listopadu, jo, kde já jsem vystoupil a kde jsem říkal, vážení, tak tohle jsme prohráli 17. listopadu na tom Václaváku. Teď už nezachráníte nic, protože, protože už ty, ty všecky všechny bývalí takzvaní komunisti, který měli ty eh, obsazeny ty různé funkce, tak ty se všechny okamžitě otočili, protože ředitel televize, jsme takhle stáli a říkám tomu, říká, no hele, já jsem tam ostal sám. Já jsem jediný komunista v české televizi. Já nevím, kolik ta televize měla lidí tenkrát, jo. Ale, no nevím, 500 určitě si typnu. Kdo by provokoval toho studenta? Kdyby, to, kdyby tam neudělali toho mrtvého, tak zase a zas, Poslalo se to do svobodné Evropy a okamžitě tady celý národ, komunisti zavraždili a už to šlo, že jo. Já vám něco povím. Kluk můj tady sloužil v té době, sloužil u toho pohotováku, jo. Jinže oni je tam nepustili, oni v někde vzadu a pustili tam ty kluky z toho prvního ročníku, kteří z toho byli chudáci vyděšený, když jim tam zapalovali ty svíčky pod nosem a, a tak dále, jo. Takže kdo vyprovokoval toho studenta? A proč to vyprovokoval? A proč se to poslalo do svobodné Evropy? Protože se to potřebovalo, protože ta davová psychóza pak okamžitě jde tak, jak jde. A ta revoluce se začala vyvážet do těch krajů, to jsem vám taky říkal, jo. Že to začali, začali to vozit do těch nejdřív krajských měst, pak okresních měst, začali jezdit študáci, začali s penězma a tak dále.